1964 William Shakespeare. Richard III. Rozhlasová adaptace. Překlad. Zdeněk Urbánek. Rozhlasová úprava a režie. Josef Červinka. Dramaturgie. Jaromír Ptáček. Hudba. Marek Kopele. Hrají. Král Richard III. Jiří Adamír. Král Edward IV. Miloš Nedbal. Vévoda z Clarence. Otakar Brousek. Královna Alžběta. Vlasta Chramostová. Lady Anna. Jaroslava Adamová. Vévodkyně z Yorku. Leopolda Dostalová. Vévoda z Richmondu. Luděk Munzar. Vévoda z Buckinghamu. Čestmír Řanda. Lord Stanley. Josef Větrovec. Lord Hastings. Jaromír Spál. Hrabě Rivers. Oldřich Janovský. Katesby. Bohumil Křížek. Radcliffe. Bohumil Schwarz. Breakenbury. Jiří Suk. Herec. Londýnský starosta. Ladislav Kulhánek. Měšťan a písař. Josef Patočka. Vypravěč. Josef Červinka. A další.